Tohle je nový formát. My vlastně v Česko Digital jsme komunita expertních dobrovolníků a pomáháme ve svém volném čase digitalizaci v neziskovém sektoru a veřejné správě. Tak ještě jednou ahoj. Já jsem z projektu Začni učit, ještě jenom pro pořádek, za kterým stojí organizace Výluka. Přičemž Výluku jsme založili s mojí nejlepší kamarádkou před 6 lety. S mojí nejlepší kamarádkou Sandrou. A co nás k tomu přivedlo, byl problém, který jsme viděli, který jako podle nás v té době nikdo neřešil. A to je, že je tady spousta lidí, kteří by vlastně chtěli učit, ale nikdo jim jako moc jako nepomáhá. A neexistuje nějaký onboarding těch lidí do té profese. Takže jsme si sami poradili a vytvořili jsme takovou malou studentskou aktivitu, která ale postupem času tím, jak jsme narazili další bariéry, které tady člověk jako překonává, když jde vlastně do toho učení, tak se z toho stal vlastně velký projekt a celá jako větší nezisková organizace. Já jsem měl cestu podobnou, i když ne z vědeckého prostředí, ale ze soukromého prostředí. Já jsem strávil nějakých skoro 12 let v soukromé sféře, kde jsem se věnoval mým oblíbeným financím. Už od malička moje nejoblíbenější hračky byly penízky a korunky. A furt jsem si s tím hrál, místo jiných hraček jsem měl nejoblíbenější právě mince. Já jsem se rozhodl vlastně ze dne na den skončit v korporátním světě, zavřít tuhle kapitolu za sebou. Když jsem přemýšlel, co budu dělat, tak se na mě obrátila moje blízká příbuzná, která chtěla půjčit peníze. Nacházela se ve finančních problémech. A protože ta částka nebyla úplně malá, bylo to asi 100 000 korun, tak jsem ji pozval k sobě, začali jsme trošičku rozplítat ten její problém. A ona měla pocit, že má nějakých 5 dluhů, asi za 500 000, a když ji půjčím 100 000, tak to vyřešíme. No a když jsme si začali dělat mé oblíbené excelové tabulky, tak jsme zjistili, že těch dluhů nemá 5, ale má jich 32. A skoro za 1,5 milionu korun. No, tak jsem s tím začal okamžitě pomáhat. Bylo jasné, že 100 000 nechce, nebude stačit, takže potřeba se na to podívat trošku hloubš. Tak si myslím, začal pomáhat, no a začal jsem objevovat vlastně ten svět exekuční a dluhový. Začal jsem zjišťovat, že to, co je tady ve veřejném prostoru, že každý, kdo je zadlužený, tak je automaticky finančně negramotný a půjčuje si na Vánoce a na dárky a tyhle ty kliše, že nejsou úplně pravda, že v tom systému vlastně bují neuvěřitelný obchod z dluhy, že ten systém je nemocný, že je zhůvěřilý a že je potřeba s tím něco dělat. Ta obecně, to si myslím, téma jako učitelství se dost začalo ve společnosti skloňovat. Může za to určitě Učitel naživo a další organizace, může za to určitě i pandemie covidu, která vlastně tu školu vlastně dostala do každého domu skrze jako počítač, takže i učitelé. Rodiče začali víc vnímat vlastně, co se teda ty děti jako v těch školách učí, jak a kdo je tam jako učí. Začaly mít větší nároky, což zase zpětně vede na velký tlak jako na učitele. To je jenom tak jako obecně jako úvod do toho tématu. A naším cílem je právě dostat do těch škol motivované učitele. Pomáhat těm lidem, kteří teda chtějí učit, aby se těmi učiteli stali. Pomáhat těm lidem, kteří chtějí učit třeba jenom na částečný úvazek, že to vlastně jako má smysl, že i tak je to jako skvělý. A cílem je, aby v těch školách byli lidi, kteří vlastně učit chtějí a kteří tam nejsou jenom proto, že vlastně neumí odejít, nebo je nikdo nemůže vyhodit. Tak, jak už název napovídá, tak my se věnujeme vlastně zadluženosti domácností, to znamená exekucím, insolvencím a tak dále. Snažíme se vlastně narovnat trošičku ten systém, který tady je dlouhodobě pokřivený. Snažíme se snížit počet lidí, kteří jsou v exekucích na nějakou přirozenou míru, protože ještě nedávno, před pár lety, to bylo zhruba 1 000 000 lidí. No a my jsme do toho vstupovali s tím, že přesně, my jsme měli nějaký cíl, chtěli jsme něčeho dosáhnout, v tomhle případě trošičku lidem usnadnit tu cestu ke zjišťování státních dluhů, a nevěděli jsme jak. A měli jsme vlastně takový ten reálný cíl, nebo takovou tu naivní představu, že vytvoříme web, kde si člověk dvakrát klikne a zjistí, jestli náhodou nedluží finanční správě, sociálce, zdravotní pojišťovně. A s tím jsme do toho vlastně vstupovali. To se záhy ukázalo jako v podstatě slepá ulička, jako špatný přístup hned od začátku. Že člověk vlastně nemůže tam jít s nějakým řešením, má mít nějakou vizi, ale ta vize musí být reálná a musí pak to řešení vlastně nechat na tom týmu Česko Digital. Jo. Tak ona ta spolupráce probíhá teda, není to myslím, že ještě rok, je to téměř rok. Ale vlastně na začátku jsme prošli nějakou takovou, jako, to by se říct, teda inkubací, která ještě taky byla vlastně na začátku, taky možná se inkubovala inkubace.
A když jsme vlastně zjišťovali, jako teda, co vlastně my jako chceme a možná s tím, že my jsme přesně měli nějakou jako větší představu o tom, že to bude nějaká jako komplexní platforma, která těm lidem bude pomáhat, budou se tam moc přihlašovat, najít si tu kvalifikaci a podobně, tak jsme se to snažili zaměřit na jednu konkrétní věc, která je v rámci nějakého časového období jako dosažitelná a vyšel nám z toho právě ten průvodce, který pomůže s výběrem pedagogické kvalifikace na míru toho člověka podle jeho vzdělání. A to byl takový jako začátek, potom jsme se teda shodli na tom, že tohle je téma, které je dosažitelné a vlastně člověk je daleko víc vlastně v tom procesu, ten proces daleko víc jako řídí, vlastně řídí si, jestli jako to jde tam, kam chce, snaží se zadávat ty úkoly tak, aby jako zadával nějaká jako jasná zadání, kterým jako všichni jako rozumí. Není to přesně o tom, že bychom tam byli nějaké roli jenom supervizory, ale jsme tam přímo vlastně u toho. Ale vlastně to řešení bylo, jako jak máme jako nějaká data, nějaký zákon o pedagogických kvalifikacích a teď chceme na konci mít něco, kde uživatel zadá, jaké má vzdělání a co chce učit a ten systém mu poradí, co si má doplnit vlastně za typ kvalifikace, to znamená, jestli potřebuje magisterské vzdělání, bakalářské vzdělání nebo jenom právě to pedagogické minimum, to doplňující pedagogické studium a nabídneme i konkrétní kurzy. A ve chvíli, kdy my jsme si vydefinovali nějaký takzvaný MVPčko, což mimochodem novinka, kterou jsem se tady taky naučil, tak a vydefinovali jsme si to minimum, co jsme schopni udělat, tak velmi rychle se vlastně sformoval tým, respektive přišel skvělý projekťák, zdravím Tomáše Valka, který vlastně to nastartoval. A najednou se vytvořil jako tým lidí, který vlastně funguje v podstatě do dneška, po roce a půl. Naprosto skvělý tým, který vlastně vzniknul ze dne na den v podstatě. A my jsme se dostali z té doby temna vlastně do doby vlastně skvělého týmu a nic vlastně nebylo mezi tím, že vlastně stačilo jenom si vydefinovat lépe ten cíl, změnit ty naše nároky vlastně z toho Olympu, nechat to tam, jako že to je někde nějaká vize na konci, po třeba 10 letech, ale slíst z toho Olympu dolů, a říct si jakoby reálnou vizi, aby ten tým měl jakoby možnost cítit ten úspěch, který tam přijde. Že to nebude někdy za 10, za 15 let, což ani není možné tak dlouho být ve spolupráci s Českou Digital. A ten produkt teda. Zkusím tady navázat na tu jednu otázku, s čím vším nezisková organizace Českou Digital může pomoct. Tím, že jsme na konci, tak já bych to pro mě shrnula, jsou to digitální produkty, je to vlastně digitální produkt a neříkám digitální projekt, nebo neříkám projekty, protože já vnímám, že to, co vy jste získali, je pro mě digitální produkt, ať je to nedlužím státu, kde je to vlastně produkt, kde opravdu člověk může zjistit, kde ty svoje dluhy má a napomůže mu to svoje dluhy identifikovat a možná někdy zaplatit, ale je to vlastně to, že nedlužím státu, nebo umíte oslovit úplně novou cílovou skupinu, myslím. A v případě začíná učit, to vnímám, že to je digitální produkt, který vlastně mluví k lidem, kteří by se rádi zapojili do vzdělávání a možná změnili svoji kvalifikaci. A zároveň zase vnímám, že oslovujete novou cílovou skupinu, ke který jste možná doteď jako nemluvili.